Dnes 19. července, 3. červencovou sobotu, jako je pro tento turnaj tradiční, se po třetí v areálu Sokolů Drmoul odehrává 8. ročník charitativního fotbalového turnaje TO8 Střechy Svoboda a DHL Cupu. Letos prvně jsme se rozhodli pro 2 hrdiny, protože těch návrhů na hrdiny, když je s klukama vybíráme, se nám schází čím dál tím víc, tak letos jsme se prostě rozhodli pro 2. Takže doufáme, že samozřejmě opět těch peněz vybereme co nejvíc, ale to se jedná o 15letou Michaelku Michálkovou ze Sokolova a o 5letého Lukáška Jiníčka z Plzně. Lukášek trpí chromozomální aberací, takovým ultravzácným typem, kterou vlastně tuhle kombinaci má jenom pár lidí na světě. A vlastně Lukášek na tom byl před 2 lety mnohem lépe, že i obcházel nábytek, ale potom dostal těžký epileptický záchvat jako v kombinaci ještě s jinou vážnou nemocí, takže se propadl ve vývoji a teď se zase snažíme, aby se trochu posouval. Moje dcera Michaela Michálková, její diagnóza je DMO, těžká kvadruspastická forma, má operovaný VP šant, to znamená, že vlastně měla krvácení do mozku, když se narodila, takže jí operovali hadičku, která odvádí přebytečný mozkomíšní mok. Dále má epilepsii a další, který asi nebudu zmiňovat, bychom tady byli dlouho. Tak záleželo by na té konečné částce, ale určitě bychom je využili buď na neurorehabilitace, takové jako intenzivní cykly, které Lukášek pravidelně během roku absolvuje, a nebo případně na aplikaci kmenových buněk. Za prvý určitě velice jsou nutný pro Michálku neurorehabilitace v centru Háje. Jeden ten pobyt 10denní stojí 94 000. Vlastně nutný ho opakovat minimálně 4krát ročně, aby tam byl nějaký efekt. Letos se nám do turnaje přihlásilo 21 týmů, hrajeme teda stejným systémem jako vždycky ve 4 skupinách, vyšlo to teda, že jedna byla 6členná a 3 byly 5členný. Ze všech skupin postupovali první 4 týmy. Probíhá opravdu už, řekl bych, adekvátní, plnohodnotný turnaj mladších přípravek a elevů, takže registruju 12 týmů dětských, v dětské kategorii. Tak počet stánků se nám letos opět rozrostl. Všude, v každém našem stánku, i v těch nových, je možno přispívat na charitativní část našeho projektu. Od gastra, od kluků z Plzně už tradičně, kavárna na Medesce, míchané drinky z Déku Budyleň, zmrzlina z cukrárny na Mandlu. A letos novinka teda byl barbershop od našeho kamaráda Kuby Dvořáka, od jeho kámošů, a stříhali tady a holili normálně během toho turnaje. Takže se hrozně těším na tu částku, protože samozřejmě i kluci všechno dávají na charitu. Byli tady chlapci z 90 minut, kteří zaštítili individuální kategorii o nejlepšího žongléra. Poprvé náš kolega a kamarád Patrik z aplikací Tweenip zorganizoval pro děti hlavně sportovní víceboj. Po druhé, a jsme za to rádi, je nám pomáháno semifinalistkami poháru s házenkářkami z Kynžvartu, což samozřejmě velice oceňujeme a jsme za to rádi. Takže byla možnost si vyzkoušet hod na mobilní branku, takže trošku nakouknout i do světa házené. V DHL zóně najdeme opravdu letos široký využití pro děti a vlastně možná i dospělé v tomhletom parnu. Mají tady obrovský bazén, ve kterým se jednak dalo vykoupat a jednak v něm probíhaly akvazorbingové aktivity. Bylo to skvělé, mají další různé vodní atrakce, které se nám poslední roky opravdu hodí. Měli tam různé soutěže v agility, na přesnost pro ty děti, malování na obličej. No a nemohl bych zapomenout ani na ty 2 nádherný skákací hrady, kde se vyblblo dost dětí dneska. Letos jsme zkusili asi po 2 nebo 3 letém debatování v našem organizačním týmu merch.
turnajový. Máme bílý a černý trička připravený a bílý a černý čepice, tu mám i tady. Myslím si, že se to hrozně moc povedlo, všechno se to prodalo, my jsme měli takový zkušební provoz, opravdu jsme objednali nějakých 20 triček a 20 čepic, je to všechno pryč a je samozřejmě možný si to potom jakoby dokoupit i na objednávku. No a peníze z toho tradičně teda putujou, já ho teďka nemám to triko, pardon, ale samozřejmě na charitu. Já teď budu trošičku pátrat v paměti. Myslím si, že před turnajem jsem věděl o částce, která byla někde okolo 230 000. Je to samozřejmě několik přidružených akcí. Je to disc golf a kvíz u pivka, což pořádá v podstatě stejná parta skvělých lidí z Mariánských Lázní. Jsou to štamgasti, klasicky, který pořádají sbírku, vypadá to nevinně a najednou je z toho přes 50 000 korun pro naše hrdiny. Je to samozřejmě i sponsoring partnerů, kteří věnují na charitu, takže taky přišlo docela dost peněz už dopředu. Ještě jsem si vzpomněl na Beer Mile, která proběhla v Praze pod záštitou taky našeho kamaráda a ta byla letos opravdu taky krásná, vybrala se rekordní částka. Myslím, po třetí se to dělalo jako součást našeho celku a opravdu to byla moc pěkná akce, byl tam i Lukášek se na ní podívat. Probíhala online dražba dresu Antonína Baráka z jeho tureckého hostování v Kasimpase, kde ta částka se zastavila na 20 000, nicméně v rámci předání šel pak do redražby. Chlapci z 90 minut ho poslali opět do druhého kola dražby, kde bylo přihozeno dalších 25 000, takže celková částka za dres Antonína Baráka potom bylo 45 000, což je absolutně příjemné překvapení samozřejmě. O to větší pak překvapení bylo ještě při dražbě dresu z Tomáše Součka z anglického West Hamu, kdy se ta částka zastavila na 67 000, což nám upřímně vyrazilo dech. V tombole jsme letos měli připravených 1600 lístků, v klasický tombole, 1600 lístků a čekalo tam na návštěvníky nějakých 490 cen. A byla připravená už po druhé letos i zlatá tombola, což je taková jakoby exkluzivní část, dá se říct. Tam bylo 150 lístků, byly samozřejmě i dražší a čekali tam mnohem hezčí ceny a tam teda těch výherních cen bylo kolem 30. Afterparty máme letos zcela poprvé, vlastně asi 200 metrů od původního místa v Roxy Bowling a Music Clubu v Mariánských Lázních, kde proběhne koncert a vystoupení zpěváka Support Lesbians Dušana Marka, stejně jako loni. Osvědčilo se to, bylo to skvělý. Letos na 8. ročníku tady máme už dvojitou obhajobu. Majiteli mistrovského hat-tricku se stali fotbalisté DHL Estée Lauder. Náležitě si to užili, oslavili to. Na druhém místě skokani FC PPB, futsalisté z Plzně, kteří to přijeli odšíhnout a skončili druhý. A na třetím místě skvělí fotbalisté z FC DAP. Budovali jsme to 3 roky a bylo to těžký, náročný. Kolikrát to bylo fakt na hraně, že už jsme skoro ani nevěřili, ale je to tam, prostě o tom je ten sport, je to naprosto úžasný, nádherný a hlavně prostě 3krát za sebou na takovýhle akci s takovouhle partou lidí naprosto dokonalý. A jinak jakoby samozřejmě, to jsme to vyhráli 3krát je strašně super. Já jsem rád, že jsem splnil to, co jsem přece vzal, co jsem mu slíbil tady ředitelovi a i furt si myslím, že to, že jsme to 3krát vyhráli, je až pozadí toho, co se tady odehrává a co kluci jako proto dělají. Klobouk dolů, fakt to dává smysl. To dává smysl. To dává smysl, přesně tak. Díky. Je samozřejmě strašně moc lidí, projektů a partnerů a sponzorů, který bychom prostě chtěli poděkovat. Je jich klasicky rok od roku víc. Já si myslím, že je to už jako třeba přes 100. Opravdu za náma stojí spoustu lidí, spoustu kamarádů a spoustu partnerů, kteří nám v tom pomáhají. Ze srdce jim strašně moc děkujeme. Bez nich bychom to určitě nezvládli. Děkuji skvělý crew, protože bez nich by to nebylo možné vůbec tady uspořádat a ve vlastně volném čase v podstatě od čtvrtka do pondělí se podílí na něčem takovým, co stojí určitě hodně sil a my si to vážíme. Je to neuvěřitelné, co s námi všichni vytvořili a co s námi všichni dělají. Děkujeme moc, moc, moc. Na afterparty jsme dražili poslední charitativní předmět tohoto roku, podepsaný hraný dres Pavla Nedvěda z Lácia Řím z roku 1999. Po
poměrně ostrém souboji mezi DHL a Stammgasty se vydražil za nádherných 87 000 korun. A nutno podotknout, že ještě s příspěvkem dalších dárců na té afterparty se ta částka vyšplhala opět na rekordních, už je to skoro trapný, 668 230 korun. To je výsledek 8. ročníku TO Fotbal Charita. Tak určitě poděkováním pořadatelům, že to vůbec dělají, že vůbec myslí na nás, vlastně na rodiny tady s těma handicapovanýma dětma. Je to neskutečný. Samozřejmě všem ostatním lidem. Ano, obrovské poděkování, fakt jako moc se to nedá vyjádřit slovy, jak jsme vděční.